Ahoj, lidé dobří. Udělám si po ránu jahodový koktejl. Tak, do nádobky si nandám jahodový kompot. Už se těším na léto, až budou čerstvé jahody. Opačně to drž, to ti půjde líp. No, vidíš to. Tak bys na to mohla přijít dřív. Tak, trochu šťávičky. Doleju mlékem. Zašroubuju nože. A jdem dělat. Tome, snaž se. A jahodový koktejl k snídani je hotov. Naleju si do skleničky. Vejde, vejde. Jahodová snídaně hotová. Dobrou chuť!